Objíždíme 5 krajských měst a jedním z nich je teda Brno. A chceme vám tímhle tím dát možnost, abyste měli příležitost diskutovat s politiky na témata, která vás jako zajímají, která se vás nějakým způsobem bezprostředně týkají. Již před 15 lety jsme věděli, kolik se narodilo dětí a jaké jsou kapacity na středních školách v Jihomoravském kraji. Proč se optimalizace střední školy neřešila včas? Na školství chybí peníze a financují se poloprázdné školy. Co to je za hospodaření kraje? Školy, které fungují, které jsou naplněny, to znamená, mají kapacitu naplněnou. Nevidím důvod, proč by se měly slučovat s jinými podobnými školami, to znamená, tam tu logiku opravdu vůbec nevidím. Samozřejmě to, že nějaká optimalizace je potřeba, to ví asi všichni, samozřejmě je to o tom, jak ten kraj to uchopí, jak si s tím poradí. Ono je to hodně populární opatření a vyžaduje taky dostatečnou přípravu na zhodnocení toho, kterou školu tedy sloučit, případně zrušit a kterou ponechat. Já nebudu úplně souhlasit s názorem kolegy starosty ohledně toho, že počet zájemců je jediným kritériem, základním kritériem pro určení toho, jestli ta škola potřebná je nebo není. Musíme se také dívat na trh práce a na to, jaký absolventi jsou potřeba. Budeme asi všichni souhlasit, že to nebylo uděláno správně. Bylo to uděláno na systému toho, že nebyly jasně stanovena kritéria, za jakých ty školy mají být buď rušeny, či slučovány. Nechme to 2 roky fungovat, za 2 roky vyhodnoťme tyhle výsledky a podle toho se ukáže, která škola je potřeba, která není, případně která je možná sloučit, nebo kterou je možné rovnou zrušit. Vy jste navrhoval, že se to teda o 2 roky odloží a zjistíme, co a jak. Když jsme to začali už 2004 a nevyšlo to, takže znova to odložíme, mám to tak chápat? Když dáme a zadáme jasně daný kritéria, nechme to minimálně 2 roky proběhnout, tak ať ty školy ví, jaký kritéria se mají dělat a potom řešme optimalizaci. Ono najít opravdu nějaká jednotící systém, jednotlivý kritérií, kde se to by úplně jasně bylo patrné a transparentní, to, pro co má ten politik zvednout ruku a co ne, jinými slovy, co optimalizovat a co ne, tak já se obávám, že prostě znovu, že to je trošku populistická představa, že něco svážu jednotlivými kritérií. Že teďka nějak by se v případě optimalizovala, nebo už se optimalizují ty střední školy, což i základní, a já mám třeba 4letou sestru a už teďka byl obrovský problém dostat do školky, z čehož vyplývá, že jedno bude i obrovský problém dostat někam do školy a na střední školu. Jak to bude školství řešit za těch pár let, že jo? Což je postupnost ne ani 5-6 let? Děti se rodí ve vlnách, je to nastaveno už od doby hospodářské krize z 1933 přibližně. Ale také, když začalo děti ubývat, tak se začaly školy optimalizovat. Je jasné, že vždycky na to někdo doplatí a vždycky nebude to absolutně spravedlivé. Takže ani tato optimalizace, která probíhá v současné chvíli, není absolutně spravedlivá. A to se teď projevuje právě v těch mateřských školách. Skutečně prostě poslední 3 roky je problém s mateřskými školami a ta zastupitelstva před 10 roky toto opravdu nepředpokládala, protože jim byla blížší košile než kabát v rámci toho, že volební období je jenom 4 roky. Takže prostě část těch školek pozrušovali. Samozřejmě možná, když se na to podívám ekonomicky, tak to bylo dobře, že tenkrát pozrušovali, protože by si těch 10 bylo tak neuměrně drahý, že by se to nevyplatilo. A dneska samozřejmě máme maminky, které ty 3 leté děti do školky nedostaly. Tak konkrétně na Brno středu a my máme v podstatě skoro 40 příspěvkových organizací, 11 základek a zbytek mateřské školy. A v podstatě za těch 15 let se myslím podařilo dosáhnout toho modelu, že mateřské školy na Brně středu jsou naplněny, v podstatě uspokojujeme skoro takřka všechny rodiče. A myslím si, že systém, jakoby, a nejsou odborník zcela na školství, je potřeba řešit dlouhodobou strategii, a která bude odvislá od potřeb trhu a podobně. Problém je to, že Brno není schopno, když má pocit, že by něco mělo udělat, tak to udělat. Když se podíváte do současnosti a vezmete v úvahu osud brněnského nádraží, což je takovým symbolem, bohužel těch posledních 15 let v Brně, tak to Brno a bohužel díky svým vlastním aktivitám a lidem, kteří v tom Brně působí, tak si sami okopáváme kotníky. Spousta Brňáků, a to je na tomto smutný, jezdila do Bruselu a lobovala za to, aby v žádném případě v Brně nádraží nevzniklo, aby se Brusel jenom, pane Bože, hlavně neposílal žádné peníze. Vy jste, teda aspoň dva z vás, pan Šapal a pan Kacer, říkali, že ta budova hlavního nádraží
je důležitá pro Brno. Proč se tomu tak neděje, když to ve všech ohledech jakoby tomu Brno může pomoct? Jestli je tady finanční problém, nebo vy jako politici se mezi sebou nemůžete dohodnout, nevíte, jak přesně by ten plán té přestavby měl vypadat? Neděje se tak, protože na tu rekonstrukci nádraží jsou potřeba peníze, samozřejmě z brněnského rozpočtu. Je to nemyslitelné financovat, spolufinancovat ano, financovat ne. Peníze musí přijít ze státu a právě z té Evropské unie. Nebudou-li peníze z Bruselu, nebude žádné nové nádraží. Jednoduchá matematika. Oni v tom Bruselu, té Praze vůbec nejsou hloupí. Řeknou si, že tady to v tom Brně nechtějí, za to pošleme jinam, že nám zatleskají a nebudou nás házet vajíčka nebo něco podobného. Kdo z vás, zase zkusme to s těma rukama, si myslí, že vidí kolem sebe jako plýtvání, jo? Financema. Tak například evropské dotace, kdy se za ně staví mnohdy golfová hřiště místo věcí, které jsou vážně potřebné. A tak se chystá i ta vyšší státní maturita, která si stejně bude muset rozvážet do těch škol a vezmou si ho asi z tisíce lidí, jenom 4 lidi, ale musí se chystat to zadání stejně, kdyby si ho náhodou někdo vzal. A to je prostě hrozně peněz, které jsou vyčerpané. Takže idea byla státní maturity asi dobrá, mít aspoň nějaké jedno jednotící kritérium pro výstup z maturity a do začátku tam byla podmínka, že to budou akceptovat vysoké školy. Okamžik, kdy ta podmínka padla, tak celá ta koncepce státní maturity je dle mého názoru naprosto k ničemu. Tím, že se prostě vytváří další a další dobrovolné verze maturit, na které vysoké školy zatím nějak vůbec nedbají, aspoň jsem o tom neslyšel, tak to je úplně k ničemu. To s vámi naprosto souhlasím a tu koncepci státní maturity je nutno podle mě přehodnotit. A když se dají uspory, tak já bych opravdu se nebál, tak je úplně zrušit. Co se týká evropských dotací, tak to jste možná zaregistrovali. My jsme jedna z mála zemí, která má 24 operačních programů celkově i v rámci ministerstva 27 operačních programů. Na Češ máme i regionální operační programy, takzvaný AROPy, který si řeší jednotlivé krajské úřady, což já osobně vidím jakoby jednu a řeknu to popravě, na rovinu jednu z největších zlodějin, která je. A protože není možný, a tady se můžete podívat po Jižní Moravě je úplně jednoduše, kolik je postavených hotelů z regionálního operačního programu. Ta doba je pouze 5 let, za 5 let z těchto některých hotelů budou byty. Další problém je tady s těmi sociálními dávky. Když jdu kolem úřadu práce, kde se sociální dávky není vyplácí, můžu říct, že jsou tam skoro z 90% pouze romská komunita. Chtěl bych se zeptat, jestli kraj má nějakou možnost tady tuhle situaci řešit? Ten základní problém se ptáte na kraj, ale ten problém je v tom, že jak obce, tak města, tak kraj v podstatě supluje roli státu. A ta role státu nebo stát tu roli podle mě dlouhodobě nezvládá. Ty hesla, která tam vykřikují ti v těch holinkách, prostě nejsou řešení. Je to veliký problém, já státu v této věci to nezávidím, to řešení, ale očekával bych v každém případě, to, co říkal kolega starosta Šťástka, důslednou komunikaci mezi někým, kdo se toto otázkou bude zabývat, a těmi jednotlivými samosprávami obcí. To by byl někdo, kdo prostě bude opravdu samozprávy objíždět, ptát se a teprve následně se budou přijímat řešení. To je to, co já státu nejvíc vyčítám, že prostě nejde do toho Donína, nejde do toho Břeclavy, neobjíždí aspoň ty okresní města, aspoň ty okresní starosti, aspoň ty primátory, není nějaká skupina pro komunikaci se samosprávami v této věci, aby se dalo něco aspoň lokálně hasit. Jediné, co by tady v této komunitě asi pomůže, je obecné vzdělávání, protože není možný jakoby pokračovat v tomhle duchu, když je to tak pokřivený a rodiče chodí pro dávky, nemusí chodit do práce, sedí doma a co ty děti to vidí? Ty neznají ten systém toho, že musí ten otec a matka se zvednout jít do práce, ale ti vidí, že jsou doma, tak proč oni by chodili do školy a potom chodili do práce? A zkuste se zajímat tu lokální politiku, že vy to můžete ovlivnit, ale ne tím, že to budete řešit opravdu na diskuzi na Facebooku, to není řešení, takže zkuste trošku přestat uvažovat v tom smyslu, že politici jsou někým jiným nebo nějakou jinou částí společnosti, normálně ještě za nimi a snažte se poznat jako normální lidi. A řekněte jim své problémy a potom je na nich, aby oni v těch svých stranických strukturách posunuli ty problémy dál, což my samozřejmě uděláme. Ale je to dlouhodobý proces, ale o tom je demokracie. Demokracie není nějaký sprint, to je vždycky běh na dlouhou trať. Tyto odpovědi, které mi zde přítomní představitelé kraje a města Brna přinesli, mi dostačují a myslím si, že byly dostatečné. Ano, jsem pro tady tyhle diskuze jsem spokojená, ale trošku mě zklamali právě přímo studenti se svými dotazy, které byly špatně směřovány.